Čau kamarádi, tak vás vítám u dalšího videa. Je to zase ten cermaťácký test z roku 2018. Zase odkaz budete mít dole pod videem. My jsme v minulém videu udělali úlohu 1 až 5, takže teďka budeme pokračovat od čestky. No a ještě než začneme, tak vám chci strašně moc poděkovat, že ty videa sledujete a že dáváte odběr, protože už se tak jako pomalu, ale jistě budeme blížit, doufám, nějakému tisícímu odběrateli. Jo, tak doufám, že to společně dotáhneme a moc se na to těším. Tak jo, tak jdem na tu šestku. V té šestce máme nějakou slovní úlohu. Takže zase u slovní úlohy strašně důležitý pořádně si to přečíst, ideálně potrhat to, co je tam důležitý. Takže máme tam, že čtenáři si v knihovně během prvních tří dnů půjčili celkem 220 knih. Tak... Víme, že druhý den si půjčili o polovinu více knih než první den a zároveň o 20 knih méně než třetí den. Tak jo, takže co je naším úkolem? No, neznámý počet knih, které si čtenáři půjčili v knihovně první den, máme označit jako x, paráda. Tak a vše stydnice máme určit. V závislosti na veličině x vyjádřete počet knih, které si čtenáři půjčili druhý den. Tak jo, takže druhý den víme, že si půjčili o polovinu více knih než první den. Tak první den si půjčili x knih, no a druhý den ještě o půlku víc než ten první den. Tak půlka z toho prvního dne je jedna polovina x, takže druhý den si půjčili x plus tu jednu polovinu x. To znamená celkem ten druhý den si půjčili nějakých tři poloviny x. Tak, krásně jednoduše. 6. Dvojka. V závislosti na veličině x vyjádřete počet knih, které si čtenáři půjčili třetí den. Tak, tam myslím, že někde bylo, že druhý den si půjčili zároveň o 20 knih méně než třetí den. No takže třetí den si půjčili to, co druhý den, to znamená ty tři poloviny x, ale ještě o 20 knih více, takže ještě plus těch 20. Tak to si myslím, že bylo tak jednoduchý. No a šest trojka. Vypočtěte, kolik knih si čtenáři půjčili první den. Tak jo, tak mě by asi napadlo sestavit si rovnici. Protože vím, že když si sečtu ty počty kníže, které si půjčili v jednotlivých dnech, tak dohromady mi to musí dát těch 220 knih. No a z toho pak nějak asi vypočítám, kolik si půjčili první den. Takže, Počet knih, který si půjčili první den, to je x. Tak, plus druhý den si půjčili 3 poloviny x, no a třetí den si půjčili 3 poloviny x plus 20. No a dohromady vím, že si půjčili nějakých 220 knížek. Tak, když tuhle tu rovnici vyřešíme, takže x plus 3 poloviny x plus 3 poloviny x, to jsou nějakých 4x, protože 1 a plus 1 a půl jsou 3, plus 1x jsou 4x. Mhm. Tak, 20 přehodím na druhou stranu a odečtu, to znamená, tam mi vyjde nějakých 200. Celý to teďka vydělím 4 a vyjde mi, že x je 50. Tím pádem první den si ty čtenáři půjčili 50 knížek. Tak super, 4 body mám v kapse a můžu jít dál. Tak, co máme tady v té sedmice? Takže máme tam nějaký papírový obdelník o rozměrech 18 cm a 5 cm. Ten použijeme bez zbytku na zhotovení kvádru. Tak, obdelník se rozstříhá na jednotlivé stěny kvádru a stříhat se smí jenom v naznačeném směru. Mhm, Tam, co mám ty nůžky. Super. Tak, z těch nastříhaných stěn se složí kvádr tak, aby se papír nikde nepřekrýval a po hranách se spojí lepících páskou. Dobrá, tak jo, takže. Zadání asi chápu, takže jdeme na tu sedm Máme vypočítat v centimetrech čtverečních povrch složeného kvádru. No, tak to si myslím, že je jednoduchý, protože když já to rozstříhám na ty jednotlivé stěny a pak to slepím bez nějakých jako přesahů, nebo jak to říct, prostě nebude se mi to nikde ani překrývat a ani, ani to nebude přesahovat. No tak ten povrch toho složeného kvádru, když mi vlastně nic nezbyde z toho rozstříhaného papíru a všechno použiju na ten kvádr, tak jeho povrch bude stejný, jako je vlastně povrch toho papíru, že jo? Boli obsah toho obdélníku. Tak, to si myslím, že bylo jednoduchý, to znamená, já si ten povrch označím jako S. No, vím, že obsah toho obdélníku, když má rozměry 18 na 5, tak je 18 x 5, že jo? No, a to si myslím, že je nějakých 90 cm čtverečních. Tak, takže 7 jednička, ta by šla docela v pohodě. Co 7 dvojka? V centimetrech máme vypočítat rozměry kvádru, Existuje jediné možné řešení. Mhm. Tak jo, tak, tady nad tím se budeme muset možná trošičku víc zamyslet, ale myslím si, že to nebude tak těžký. Tak, já budu vycházet z toho, že ono se smí stříhat jenom v tom naznačeném směru. To znamená, že každý ustřižený díl bude mít aspoň jeden rozměr 5 cm. Tak, to znamená, jeden rozměr bude určitě 5 cm. No a teďka, já si myslím, že když si vemu, že ten kvádr si umístím, já si to namaluju, jo, takže já si ho umístím nějakým takhle, takovýmhle třeba způsobem. Vypadá to spíš jako krychle, ale je to kvádr. Tak. Já si vemu, že tady ten rozměr bude 5 cm. No. Pak teda musí být i B, anebo C 5 cm. To znamená, některá vlastně z těch stěn musí být čtvercová. Takže já se dám, že i tohle to bude 5 cm. No a vím, že všechny, všechny ty stěny čtvrcový být nemůžou, že jo? Jo, protože bychom museli mít vlastně nějaký papírový obdelník s rozměry 30 x 5, jo? No, to znamená, já když už vím, že dvě ty stěny budou mít rozměry 5 na 5, tak já si to tady někde fiknu takhle, to znamená takhle to fiknu a takhle to fiknu. S tím, že tohle to bude 5 cm a tohle to bude taky 5 cm. Tak a kolik mi teďka vlastně zbyde? No, když už mám fiknutý dvě ty stěny, třeba tu horní a spodní podle toho mýho obrázku, No tak potřebuje ještě čtyři ty boční, jo? Hmm. A ty budou mít teda jaký rozměry? No když od 18 ufiknu 10, tak mi zbyde 8 cm. A těch 8 rozstříhám takhle ještě na nějaký 4, 4 který budou mít tenhle ten rozměr 2 cm. Takže tím pádem rozměry toho kvádru budou 5 cm na 5 cm na 2 cm. Tak, a teďka máme vypočítat ještě objem toho složeného kvádru. Takže objem, vím, že se značí velkým písmenem V. No a vypočítá se tak, že vynásobím všechny ty tři rozměry. To znamená 5 krát 5 krát 2. Tak, a kolik nám to vyjde, vyjde nám to nějakých 50 cm krychlových. Tak jo, co máme dál? Takže v 8 jednice máme vypočítat v minutách devítinu úhlu o velikosti 7,5 stupně. Tak jo. To znamená, když to máme vypočítat v minutách, no tak 7,5 stupně bychom si nejdřív asi měli převést na minuty. Tak když vím, že 1 stupeň je 60 minut, no tak 7,5 stupně na minuty převedu, takže 7,5 vynásobím 60. Tak 7,5 x 60 by mělo být nějakých 450 minut protože 7x60 je 420 a žádná celá 5x60 je 30, to znamená celkem 450. No a teďka z toho chci jednu devítinu, tak mi stačí 450 viděli devíti, no a výjde mi, že je to nějakých 50 minut. Tak. No, co 8 dvojka? Vypočtěte v centimetrech čtverečních obsah trojúhelníku ABC, je obsah rovnoběžníku ABCD 1,5 decimetru čtvereční. Tak já si tady jenom načrtnu nějaký rovnoběžník ABCD. Tak, vím, že jeho obsah je 1,5 decimetru čtvereční a já chci teďka obsah toho trouhelníku ABC. Tak, to znamená obsah tohohle toho trouhelníku. No a ten už je jasný, že asi bude poloviční, že jo? Takže obsah toho trouhelníku ABC bude vlastně 1,5 decimetru čtvereční dělenou dvěma, což je nějakých žádná celá 75 decimetrů čtverečních. No, a my to chceme ještě v centimetrech čtverečních, to znamená, musíme to vynásobit stem. Takže mi vyjde, že je to 75 cm čtverečních. Tak a 8 trojka, vypočtěte kolikrát je objem žádná celá dvě desetiny litrů větší než objem 5 ml. Tak asi žádná celá dvě desetiny litrů bychom si převedli na mililitry. Tak 1 litr má 1000 ml, to znamená vynásobím to tisícem a vyjde že žádná celá dvě desetiny litru jsou nějakých 200 ml. Tak a teďka kolik je to větší než, teda kolikrát je to větší než 5 ml, to znamená 200 děleno 5, no a 200 5 je nějakých 40, to znamená je to 40 krát větší než 5 ml. Tak, tady si myslím, že to jsou taky takový docela bodíky zadarmo. No, co devítka. Takže tady už se blížíme k nějaký geometrii, tak já to trošku odálem. Ať si přečtem zadání. Takže v rovině máme nějakou přímku AB a mimo ní máme bod M. Tak, úsečka AB je strana C trůhelníku ABC. Bod M leží uvnitř tohoto trůhelníku na nějaký těžnici TC. Výška VC měří 6 cm. Tak máme sestrojit těžnici TC, chybějící vrcholce, trojúhelníku a ten trouhelník narýsovat. No a potom máme ještě sestrojit těžiště trouhelníku a označit jej písmenem T. Tak jo, takže já využiju toho, že tady víme, kolik měří výška na stranu C. Takže výška na stranu C měří 6 cm. To znamená, z toho já dokážu usoudit, že ten bod C, nebo ten vrchol C, bude ve vzdálenosti 6 cm od té úsečky AB. Takže já si tady někde sestrojím nějakou kolmici, já si ji hodím takhle sem. Tak, na ní si vlastně naměřím vzdálenost 6 cm, ideálně kružítkem. No a pak si v té vzdálenosti udělám takhle nějakou rovnoběžku. A vím, že někde na té rovnoběžce, a to tady označím, že to je rovnoběžný, bude ležet ten vrchol C. Tak, teďka dál, co víme? No, víme, že bod M leží na nějaký těžnici TC toho trouhelníku. Takže já si v podstatě tady můžu sestrojit asi tu těžnici TC, že jo? Já vím, že vždycky ta těžnice má tu vlastnost, že jde třeba těžnice TC, jde z toho vrcholu C do středu strany C. To znamená, když si najdu střed té strany AB, zase ideálně podle kružítka, takhle jak vy si tam děláte ty obloučky, že jo? Že si vemete do kružítka víc než půlku, děláte si oblouk z Ačka, potom oblouk z Bčka, a když takhle se strojíte kolmici, tak tady máte střed té strany. Tak, a sem vím, že mi bude směřovat ta těžnice. Dál vím, že na té těžnici leží ten bod M. Takže mě stačí spojit ten střed té strany s tím bodem M. No, mně se to úplně nepovedlo, tak doufejme, že na druhý pokus. Tak, to už je možná lepší. A já sem napíšu, že to je ta těžnice na stranu C. No a kde vlastně se mi uh, zrodí, narodí, spíš objeví teda ten pod C, ten vrchol C? No ten bude ležet na té těžnici a ještě v té vzdálenosti jakoby 6 cm od té úsečky AB, že jo? To znamená, budeme ležet někde, jsme říkali, na té rovnoběžce. To znamená, ten vrchol C mi leží tady. No a teď už není nic jednoduššího, než spojit teda C s B, -čkem, C s A -čkem a máme ten trouhelník ABC. Tak a teďka my jsme tam ještě měli sestrojit těžiště toho trouhelníku. Tak já vím, že ty těžnice, všechny tři těžnice trouhelníku se mi protnou v jednom bodě a to v těžišti. Já samozřejmě nemusím rýsovat všechny tři, mně v podstatě stačí narýsovat dvě těžnice toho trouhelníku a už zjistím, kde je těžiště. Tak, to znamená, já si třeba se tady těžnici na stranu B, to znamená, strana B je tady. No a kde mi protne tu těžnici C, tak tam bude to těžiště. Takže zase já potřebu nejdřív střed té strany AC, to znamená, vemu kružítko, do kružítka se vemu víc než půlku té strany AC. Zapíchnu do toho bodu A a udělám si oblouček. To samý udělám z bodu C, No a teďka, když takhle se jako kolmici na tu stranu, tak tady budu mít střed té strany AC. Jo, já sem napíšu AC. Sem dolů dopíšu AB. Tak a teďka, když si spojím střed té strany AC s vrcholem B, tak tady mám těžnici na stranu B. No a tam, kde se mi protne s tou těžnicí na stranu C, tak tam mi vzniklo těžiště. Jo, takže ono to vlastně není úplně tak těžký, ta geometrie vždycky v těch testech. Základ je vědět, co je výška, co je těžnice. Výška je kolmá, zatímco těžnice tady do středu té protější strany. Jo, tak jo, mrkneme na desítku. Tam máme zase nějakou geometrii. Takže máme tady, že v rovině leží troúhelník KLM. A co s tím budeme dělat? Tak kružnice K prochází vrcholy trůhelníku KLM. To znamená, je to nějaká kružnice obsaná, že jo? A my máme sestrojit střed S té kružnice. Takže, no, kružnici obsanou, doufám, umíme sestrojovat a umíme najít její střed. Tak, její střed vlastně leží na průsečíku jednotlivých os stran. Tak osu strany doufám umíme se strojit. Takže když budu hledat osu strany LM, tak v podstatě já tu stranu budu půlit, že jo? Jo, osa strany vlastně má tu vlastnost, že mi tu stranu rozpůlí. Takže zase vemu kružítko, do kružítka si vemu vzdálenost větší než půlka té strany ML. Zapíchnu do bodu M a udělám si oblouček, to samý z bodu L. No a pak už mi stačí se stroje takhle kolmice. Jo? Tak. Já úplně neumím malovat, já to zkusím trošičku rovnější, ale neumím to. Tak, ještě vy jste asi zvyklí tu osu dělat, že jo, takhle jako čárka, tečka, čárka, tečka, nějakou čerchovanou čarou. Tak, no, to samý si udělám s tou stranou KL. Jo, takže zase v podstatě já si ji takhle rozpulím tou osou. A to samý si udělám pro tu stranu MK. Takže zase, jo, nějakým způsobem to takhle rozpulím. No a měly by se mi ty osy protnout v jednom bodě. Pokud rýsujete, tak se vám tam protnou. A to je střed té kružnice obsané. Takže tam akorát nějaký prostě přesnější rýsování a tu osu teda dělat tou čerchovanou čarou. Mně se to tady úplně nechce takhle jako čárka, tečka. Jo, nechce se mi s tím patlat, ale vy byste měli. Tak. Tak jo, takže střed té kružnice máme. A podíváme se ještě na jedenáctku a tím si myslím, že tohleto video asi ukončíme. Takže v jedenáctce máme co? No, pro vnitřní úhly trojúhelníku ABC platí, že alfa ku beta je 5 ku 3, alfa ku gamma je 1 ku 2. Tak, máme teďka rozhodnout o každém z následujících tvrzení, jestli je to pravda a nebo ne. Tak jo, takže jdeme na to. První máme rozhodnout, jestli je pravda, že beta ku gamma je 5 ku 6. Hmm. Tak jo, tak já si tady ten poměr napíšu. Alfa ku beta ku gamma. Tak víme, že alfa ku betě je 5 ku 3, alfa ku gamě je 1 ku 2. Tak a jestli beta ku gamma je 5 ku 6? Tak jo, takže asi nějakým způsobem si ten poměr rozšíříme. Tak, no, já si z toho budu snažit udělat jeden poměr. Takže nejmenší společný násobek pětky a jedničky je pět. Tak, tím pádem betu, tu trojku můžu obsát a u toho druhého poměru, takže druhý poměr, já budu rozšiřovat pěti, jestli na to dobře koukám. Takže 5 x 1 je ta pětka, to je v pohodě a 5 x 2 je 10. To znamená, nám z toho vlastně vzniknul tenhle ten poměr 5 ku 3 ku 10. Jo, já se snažím ten druhý poměr prostě rozšířit pěti tak, aby ten úhel alfa byl v obou případech vyjádřen jako by stejným počtem dílků. Tak, no a tam je řečený, jestli beta ku gamě je 5 ku 6. Hmm. A to si myslím, že není, že jo? Jo, my ho máme nějaký 3 ku 10. Tak, takže ne. Tak další tvrzení, že gamma minus beta je 70 stupňů. Tak, tady teda asi bude chtít dopočítat jednotlivý úhly. Takže vím, že součet všech vnitřních úhlů v troúhelníku je 180 stupňů. Tak tady já to mám rozdělený na 18 dílků. To znamená, jeden dílek je 180 18, tak jeden dílek je nějakých 10 stupňů. Já to sem radši budu psát. Tak. No a když vím, že alfa je 5 dílků, tak alfa má velikost nějakých 50 stupňů, beta má velikost 3 x 10, takže 30 stupňů, No, a gamma má velikost 10 x 10, to znamená 100 stupňů. Tak, je pravda teda, že gamma minus beta je 70 stupňů? Ano, je. Protože 100 minus 30 mi dá 70. No, a poslední, gamma minus alfa je 50. To znamená, 100 minus 50 je 50, což je pravda. Takže ano. Tak jo. Takže. Uh, možná, když tak, uh, se někde ještě podíváme na ten postupný poměr. Jo, v podstatě tady mám nějaký dva neúplné poměry, ze kterého já se snažím udělat jeden. Jo, doufám, že je to trošičku jasný, protože tady bylo, že uh, v podstatě já chci z té um, alfy, nebo tu alfu vždycky chci udělat tak, aby. Aby v, jakoby v obou případech byl vyjádřený ten poměr jakoby stejným počtem dílků. Jo, to znamená, vlastně proto jsme ten druhý poměr rozšiřovali pěti. Tak doufám, že vám to video aspoň trošičku pomohlo. Pokud jo, tak budu ráda, když tady necháte nějaký like nebo komentář nebo ten odběr, ať se pomaličku, ale jistě posouváme k tomu tisícímu odběrateli a doufám, že, že se nám to jednou povede. Tak jo, tak mějte se krásně a uslyšíme se zase u dalšího videa.